Utkání Prostějova s Ústím nad Labem zhodnotí střelec dvou branek, útočník David Zachar. Davide, gratuluji k vítězství, jak hodnotíte utkání? Tak, mně se hrálo dobře, já si myslím, že divákům se to mohlo líbit, bylo hodně gólů, možná jsme mohli vyhrát, ale i tak dva body dobré asi. Váš druhý prvoligový zápas, ještě k tomu návrat domů v jestřábím dresu po hodně dlouhé době, jak jste si užil takový comeback? Tak užil jsem si to, hrál jsem mi dobře, měl jsem sympatickou lineu, takže dostal jsem sympatické nahrávky tam a pak se hrálo dobře potom. Jak se vám hrálo s Lukášem Luňákem a s Matoušem Vykrepcem? To je přesně to, co jsem teďka myslel. Hrál jsem mi dobře s nima, já nevím, dostal jsem nahrávky, možná jsem mohl dát víc gólů a škoda, že jsem nedal ten v tom prodloužení potom ještě. Příště, když dostanu šanci, bude lepší snad. Ale i tak jste se svým výkonem spokojený? Tak to já nemůžu říct takhle, že jsem spokojený, bo bych pak dostal vynadaného trenéra, že jsem usl nebo něco, takže mohlo by to být lepší potom. Dobře, a jak byste popsal svou první branku? Našlápl jsem, už jsem byl za ním, potom uskočilo mi to, možná ze štěstím trochu jsem to tam dal potom. A ta vaše trefa číslo dvě? To jsem zavřel oči a vy mi musíte říct, kam to šlo, protože já sám nevím. No, šlo to především za záda brankáře, šlo to pod horní tyčku. Teď jsem zapomněl otázku, ale už jsem si rychle vzpomněl, co na váš výkon říká táta, co si myslíte? Se musíte zeptat ho, myslím, já jsem s ním zatím nemluvil a musíte se zeptat ho, taková otázka na něho spíš. Viděl o tom, že tady budete hrát? Jo, viděl o tom, obě dva jsme spolu dneska, takže pokud nemá Alzheimera, tak si to snad pamatuje. Jak vám vyhovuje to pendlování mezi druholigovou Porubou a prvoligovým Prostějovem? Tak zatím toho není hodně, že se to dá zvládat. Uvidíme potom. Já jsem rád, že tady dostávám od pana trenéra šanci. Doufám, že to uslyší potom to video někde a že mi dá šanci ještě. Takže budu rád pendlovat dál potom. No, on to 100% uslyší a taky uvidí. A Davide, já vám děkuji za rozhovor, ať se daří. Jo, já vám taky děkuji.